Otázka, zda jsme ve vesmíru sami, trápí lidstvo už po staletí. Jestliže tu jsou nějaké podobné civilizace, řekněme pár stovek světelných let od nás, budeme schopni je nalézt v příštím století. Otázky, které fascinují lidstvo odedávna. Kde ve vesmíru by se mohl nacházet další život a jak by mohl vypadat? Mimozemský život. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.